křídla, oči jako devět studny, vlasy jak havrení křídla. Dobře vím, co znamená pád do nástrah dívčího klína. Někdo má pletky rád, já radši sklenici vína. Žízeň je veliká, život mi utíká, nechte mě příjemně spít. Vestíno pod víky, poslouchat slavíky, zpívat si jsem stranou od lidí, jsem jak ta zahrada stinná. Kdo chce, až mi závidí, já si dám sklenici vína. Žízeň je veliká, život mi utíká, nechte mě příjemně spít. Ve stínu pod víky, poslouchat slavíky, zpívat si s nima pít.
hodin 38 minut a vy posloucháte Rádio Blaník. Víkend s Petrem Kolářem na Rádiu Blaník. Ano, je to tak, tento víkend je na Petru Kolářovi a nejenom, že můžete získávat jeho nové album Čas nás naučí, ale také si s Petrem povídáme. A já už se ho teď ptám, vy vlastně letos budete hostem našich narozeninových koncertů. Jak se na to těšíte? Na koncerty se strašně těším, protože vždycky bývá dobrá atmosféra a vždycky přijde hodně lidí a ať praší nebo je krásně, vždycky se tam sejdeme a vždycky je bezvadná rada. Takže se těším moc a všechny ještě jednou srdečně zvu. To jsem moc rád, že se těšíte. A co nám zaspíváte na našich koncertech? Co zaspívám na koncertech letos? Rád bych zaspíval samozřejmě hity, který hraje Rádio Blaník. A kromě těchto hitů si zaspíváme i moje písničky z nové desky. Takže je se na co těšit. Když už jste zmínil Rádio Blaník, co pro vás znamená? Rádio Blaník pro mě znamená kvalitu. A to ve smyslu české hudby. Tak na tom se určitě shodneme. Já moc krát děkuji za rozhovor a znovu připomínáme, jakmile uslyšíte na Rádiu Blaník zpívat Petra Koláře, vemte do rukou telefon a vytočte telefonní číslo 800 109 109. A kdo se mi sem do studia poté dovolá jako první, tak ten získává jeho nejnovější album s názvem Čas nás naučí. Výjimečné charisma, krásné melodie i silné texty. Málo který zpěvák dokáže toto vše spojit tak dokonale jako Petr Kolář. Jeho hlas zazní na všech 3 letošních blanických koncertech. Co vám bude zpívat, jak se těší a co by on sám popřál Rádiu Blaník k narozeninám. Také o tom si s ním opět jsme pro vás připravili skákací hrad, takže kdo máte zájem, postavte se do frontu. Skákací hrad je v provozu. Dostane se na všechny, je tady až do večera. Získat je můžete celý tento víkend na Rádiu Blaník. České rádio. Připomínám kupovací soutěž. Kupovací lístky Tipšus odezdávejte do bufetu. A jedna ještě další zpráva. Večer se sehraje utkání Slouštíci proti Hubeným. Takže na toto utkání vás všechny srdečně zvu. A ty krásná jak první zdech, až jsem se probudit lásková. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. A díky za každé ráno s tebou. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Jak rychle ruce tvý jsou šel s tím tikým krokem po bílý a slyšel, jak podýchá. Jak dřevíčkou voní smávím to krásná. Dobrý den, dobrý den. A díky za každé ráno s tebou. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Jak rychle ruce tvý jsou mých a předou. Dobrý den, dobrý den. A díky za každé ráno s tebou. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Jak rychle ruce tvý jsou mých a předou.